A o hudbě si budu povídat i s naším dnešním hostem. Pozvání přijal český herec, moderátor, ale také výborný klavírista, zpěvák Petr Vondráček. Byl právě Janek, že tě přesvědčil, aby si do toho šel, protože je to trošku jiná disciplína určitě ano, pro tebe. Ano, to nelze říct, že já už z poceného klavíristu 120-kilovýho černé pleti, se bála, co řekneš, který hraje blues v takovou... To mi nevadí. Dobře. Pro koho je muzikál určený? Kdo si myslí, že se tam najde? Komu bys to mohlo líbit? Tak ono by... viděli fotografie, takže už mají trošku představu. Ty jsi zmínil tedy, že se Jankem možná přišla na to řeč při jedné soutěži televizní. Můžeme jmenovat, tvoje tvář má známý hlas. Jo, to je pravda. No. Ano, my se za chvíli podíváme na ukázku. Aha. Tinu Turner si měl stvárnit, tak no. Tu jsem vybrala já. Jak vzpomínáš konkrétně na tohle kolo? A vlastně teď už trošku s větším odstupem. Já si vzpomínám na... Nech ty a přemýšlíš právě nad tímto tématem. To je moc hezký. Petr Vondráček a Tina Turner právě teď. To byla Tina Turner v podání Petra Vondráčka. Petře, ještě jednou ahoj. Ahoj, čau. To bylo neuvěřitelné. To byl krásný výkon. Jo, to co bylo... nervy pracovali? Určitě byl. Tanečník. Já jsem vždycky, jak ten Michael Jackson jsem uměl v pubertě úplně skvěle. Já tak až kolem 5. ráno, ale což většinou už kolem 5. ráno. Se nemusí líbit. Já většinou tam na těch odpoledních čajích, co byly mezi romskými spoluobčanama, jak jsem tančil Jacksona. No tak bezva, tak musíme se nějak rozdělit. A oni mě obdivovali, tleskali jako to jsou dobrý. Patky, víš, a všechno je v pohodě, jako nemáš jako, nějaký následky z toho. Že bych myslíš jako pořád se mi líbíš, tak je to v pohodě. Tak fajn, děkuju. Jdeme k hudbě. Uhum. To je ta tvá disciplína, to, co umíš, co děláš velmi dlouho, kapela Lokomotiva. Už ti funguje činál a co chystáte novýho? Ty jsi tak hodná, myslím, že mi 31, jo. Mě 2,40 už, jako Elvisovi. Když... Dárek těm 25, tak konečně bude nové album, takže se dočkají fanoušci. Určitě. Dobrá zpráva. A my to budeme rozdávat. Přiveze auto, ten je na úřadě, jako už to není takový, jako to bývalo. Jsme línější, ale... Ty jsi také velký sportovec? No jasně. Jak se udržuješ ve formě? Jak to vnímáš teď? Nějaký progres nebo naopak? První v tabulku čokolády večer ve 3 v noci, bylo mi to jedno. Já byl furt jak lund, říkali mi, ty jsi hubenej. Teď už si musíš dát ve 3 odpoledne, abys to stačil spalit. Teďko mi to jsou ty veganské restaurace, všichni jsou tak zdraví, ježišmarja. Když já mám rád vepřový koleno a žebra a takovýhle věci. Takže sportu, jezdím na kole, snažím. Bylo slavných, ať se ti daří. To je všechno, to je škoda. Já děkuju, díky, na shledanou, mějte se, ahoj.